Takže čau lidi, vítám vás u nového videa z Rivalsu. Jsem tu společně s mým bráchou. Čau. A budeme hrát Rivals RNG. A v tom budeme hrát takovou challenge, že kdo bude mít první dva winy, kdo vyhraje 2 celé hry, tak prostě vyhrál a bude muset olajkovat každý komentář pod tímhle videem, tak jdeme na to. Takže jsme v první hře a můžeme si měnit jak chceme, prostě hrajem a tyhle. Já jsem úplně inteligent. Ne. A děkuji za jak jste v minulém videu tam dávali ty lajky, tam bylo 13 zhlédnutí a přibylo 5 odběratelů z minulého videa. Takže jsem mega rád. OK, a je to 1-0 pro mě. No jo. Teo se tady úplně... on se tady úplně... rageuje, že prohrává. Protože se mu fakt nechcou lajkovat všechny. I když jich tady asi moc nebude. Ne, ty máš nějakou legendární zbraň, to poznám podle toho zvuku. No nic, minigun. Já jsem ho měl taky minulou hru. Nebudu používat. What? Yes. Takže i druhé kolo je moje. Prčit. Ach jo. A nedívejte se za blbé věci. Kam já mám furt špíňácké věci. Nedívejte se prostě za ten mikrák, jaký je. Protože Teo tady velice do toho mikrofonu úplně funí, řve a... Prčit. Yes! Je to 3-0. Okay. Jmenovat. Je to dobrá. Mám víc. Full focus. Nevadí. A pro 4-0. A tak když ti padne Glass Shark jako v minulých hrách. Jo, proč se divíte, když ty minule, no my jsme zkoušeli natáčet a trošku jsem zapomněl zapnout mikrák, takže. Takže tak, no nic nevadí. OK. Takže první hra je moje. Tak, OK, takže jsme v další hře a... Dej random, Bene. Jsme v další hře a v téhle hře si to trošku stěšíme a budeme si moct změnit jenom 2krát. Takže teď, 1, 2 a teď už si měnit nemůžeme. Jo, a to máš dobrý konc. Nevidím tě nikde. Já slyšel. Tady jsi. OK, jsem zapět. Okay. Yes. Jak se cítíte, pane? Špatně. Pojď se dobrou. Shark. Pojď ještě něco dobrou. Pojď. OK, já mám mega dobrý set třeba. Já mám knife a granát. Butterfly, mám gold. Na butterfly a gold na sniperku, akorát sniperku ještě. Mi nepadlo. Ty bys byl hodně rád, kdyby ti padla sniperka, že? Babíku. Jo, protože já to umím. Myslíš ten auto jim s ním? To není auto, já hraju na počítač. Ne, hraješ na tabletu, ty inteligentní. Ne na tabletu, na počítač. Hraješ na tabletu, naloží ty opice. Ne!
Tohle musím dát. Nemůžu vyhrát, nemůžu prohrát. Jako můžu teoreticky, ale... Jako fakt. Ne. Are you serious right now, bro? Pojď, sniperku. Nevadí. Sniperku! Grenade launcher. Jo, a všimli jste si té nové funkce v Grenade launcheru? Že se to může takhle odrážet? A nebo se to může normálně? To je mega dobré. Já teda radši používám tohle. Protože prostě to je nejlepší. Je, kamu, já mám prostě lítací set. Dívejte ho. Ne. Sorry, já jsem si omylem změnil. Tak tuhle hru tě nechám vyhrát. Sorry, já jsem omylem cvakl na kvéčko a omylem jsem chtěl lítat a maul. A boom. A co další? No, shotgun. Počkej. Opa. Ne! Ne! Ne. K tomu se nebudu vyjadřovat. Nevadí. Pořád video o jednu výhru, takže... Něco dobrého. Tyjo, ty nemluvíš. Protože prostě jsem napínavý, já nebudu vůbec mluvit, protože jsem napínavý. Komu teďka, kdybych měl knife, tak seš cooked. Stejně seš cooked. Game launcher, hopa. Pojď, sniperku. Aha, asi by se hodilo, kdyby každý měl nahrávání obrazovky. No nic. Protože takhle je to docela divné. Ale jestli se vám to líbí, tak můžete dát like nebo napsat koment, ať máte o co lajkovat. A určitě můžete dát i odběr, ať vám neunikne žádné moje nové video, které bude vycházet asi často, protože mám hodně času zatím. Ach jo. Takže tohle vypadá na prohru. Teď nebudu mít. A nebo budu moc co já lájákovat. Prosím, nespamujte. Nespamujte v komentářích, jako můžete, pokud prohráte, jako to mi nevadí. Ale... OK, ty jdeš RPGčko. On to nevede, to. A pokud by tady nebylo něco špatného, třeba by to šel málo slyšet, nebo tak mi můžete pod tohle video napsat, jestli to mám opravit. A je to 1-1. Ach jo, to je 1-1. Ty vogo. OK. Kámo, já mám sniperku a kosu. Já mám nejlepší set, který jsem mohl dostat. Já mám taky. Neboj. A ty máš asi. Ne. Kamo, tak tohle nesmím prohrát. Kde seš? Kamo, tak můj aim je tak otřesnej. What? Ne. Ne! Do prkčic! Ne! Ach jo. Teď by se hodil knife? No nic, flare gun. Já jsem cool.
Nejseš? Nevíš, nikdy nevíš, jestli seš cooked. Jsem, Ok, protože 60. já nemám žádné zbraně. Mám medkit. A nic jiného nemáš? Já jsem měl medkit a tu frailgunu. Mm. To je jak já ve videu, kde jsem mi to nenačetl, ten zvuk. Ach jo. Fakt mě to štve, protože jsem tamtu hru jsem vyhrál a tu challenge jsem vyhrál a teď to budu muset celé roznova. Možná vyhrajete, jo, a my se. Ok. Chill. Pojď. Tu. Flamethrower, ok. Dobré, fakt. Úplně. Yes. Co říká? Yes. Co dobrého. Ještě nám ve videu ani jednou nepadla ta. Co? OK, Co nám nepadlo? to se dá. Tu skleněná ta revolver, takový ten. Jo. V mém videu nám to padlo furt. Glass cannon. Yes. Uzi nám nepadla potom. A jestli byste chtěli pokračování, dejte odběr, like a komentář, ať máme co lajkovat, nebo spíš Teo. Asi Teo, nejspíš. Jo, Teo. Teo má co lajkovat, takže dobrý. Tohle bude pro dnešní video vše. Už jak jsem říkal, pokud byste chtěli pokračování, dejte odběr, like a komentář a Teo jde lajkovat, takže čus! Čus!